あります。Mezi těmi státy jeho východní Asie je využití Mekongu. To jsou buráky neboli podzemnice olejná.
Tužek, bez tužek, jo, to měl. I free you for okay. Skačte!
kde nejede, co tam, tam nám to chladí asi. A nedáš si teda, opravdu? Dejme si. Ježiš, tak daleko, to než nám donese, bude večer. Doufám, že vás dám dost poslouchat. Ale to byla výjimka, většinou byla kosa. Zas 50 do vrace. Máme to potěžu? Čili poštěm. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.